Váš výkon nezáleží jenom na počtu hodin a délce tréninku. V tomto videu vám řeknu, co je důležitější než délka tréninku. Ahoj, zdraví vás Jirka Popelka. Na mém YouTube kanále naleznete volejbalové rady, tipy a cvičení, ať už z mých zkušeností nebo od nejlepších světových volejbalových trenérů. Sám jsem si vždy myslel, že pokud budu trénovat déle, přidávat si v hale, tak budu lepší než ostatní. Například v Rusku, kde jsem hrál, tak jsme ráno trénovali 3 hodiny, odpoledne 3 hodiny, téměř pořád jsme viseli ve vzduchu, byla to doslova tréninková jatka, ale znamenalo to, že bych byl lepší než ostatní, pouze částečně. Úspěšný australský trenér Mark Lebeděv, který v letech 2012, 2013 a 2014 vyhrál německou volejbalovou Bundesligu a v roce 2015 získal s Berlínem bronzové medaile v Lize mistrů, je zastáncem názoru, že délka tréninku není rozhodující. Pokud se hráči na tréninku hodně soustředí, nepotřebujete dlouho trénovat. Pokud se ale hráči málo soustředí, nezáleží na tom, jak dlouho trénujete. To jsou slova Marka Lebeděva. U nás i ve světě existuje mnoho typů trenérů s různými filozofiemi a metodami. Jakékoliv jejich metody jsou, jedno mají trenéři společné. Všichni chtějí více trénovat. Více tréninku je řešením na všechny výkonnostní problémy hráčů a týmu. Mnoho trenérů nahlíží na objem práce jako na odznak čestnosti. Více tréninku znamená, že odvádí více práce. Více tréninku znamená, že dělají všechno, co mohou, proto, aby jejich tým byl co nejlepší. Ale těmto volejbalovým trenérům nedochází jedna zásadní věc. Výzkum Andersa Erikssona říká, že je potřeba 10 000 tréninkových hodin, abyste dosáhli mistrovské úrovně v jakékoliv činnosti. Co je téměř vždy ignorováno, je to, že tento výzkum jen okrajově popisuje, jak trénovat. Jen trénovat nestačí. Trénovat soustředěně je nutnost. Délka tréninku je více či méně irelevantní. Důležité je soustředění a pozornost hráčů na přesně daný tréninkový úkol. Pokud je soustředění a pozornost na vysoké úrovni, tak se hráči mohou zlepšovat, ale pokud je soustředění a pozornost hráčů na nízké úrovni, tak se v nejlepším případě bude jednat o specifický trénink kondice. V nejhorším případě trenér vytváří perfektní podmínky pro zranění. V situacích, kdy nesoustřední sportovci pobíhají po každé míči ve stísněném prostoru, se stává nejvíce zranění ve volejbale. Řešení je jasné. Pokud se chcete zlepšit, netrénujte více, ale trénujte pozorně a soustředěně. To je jedna z dalších volejbalových rád, kterou by měli mít hráči a trenéři v hlavě, když vstupují do haly na trénink. Mějte se fajn, ahoj.